Tak ještě jednou zkoušíme, jestli jsou tady Hillovi. 12.52. Hill obsadil třetí místo v této kategorii. Tak nic, tak uděláme foto. On začne burger. Pojď. Ale díra za tebou je blázen. Dobrý, nemusí, budeš to být oči. 13.08. 13.08, co je to máme? Kategorie děvčata 6. Osmej, Jardo, osmej. Pojď, Míro, pojď. Dvátej. Jsou vysmátý. Vlakat se dváma. Pojď, Anzo. Od zapejša. Já bych plakala až to. 10.11. První do cíle. Bára Pacatková. Hezký. Výborně, holky, ale jsou teď číslo, prosím. A čipy. Pojďem. Kategorie. Aha, a nevím, jak to třeba nějaký ty kategorie pro míči. Druhé místo Pavlo na Venojcovi a vítěz kategorie Lukáš Tardo. Výborně. Jsou první tři ženy. Pacatková, Šamanová, Perglerová. Já bych to mi to. Ale oni budou v jiných kategoriích. Tak jsou, no, já potřebuji na to. Tam je všechno do 34. Oni budou možná dorostenky. Jsou dorostenky, Šamanová. A uznáme to, kde do ženy. Ještě opravím, ještě. Ale tady... Ne, mají to, mají to dostaný. Jo, mají to nabil. Já vám to dám i proč, to mají takové. Výborně! Prvý dorostanec. Martin Rabo. Pojďte na stranu. Paráda! Skvělý! Kategorie děvčata 8-9 let, třetí místo patří Elišce Koukalové, druhé místo patří Katarín Kráčka a vysoká kategorie Veronika Vendurová. První nad 35. Markéta Cibulková, první nad 35. Andrea Frantová. Aha, to nevadí, tak on si to sundá tápa. Výborně. Pojď, super. Výborně. Výborně. Skvělý. Daniela. Paráda. Pojď, pojď, pojď!
kategorie, dívky do 17 let, třetí místo pod Jindě Růjkové, druhé Elišce Humlové a vítězka kategorie Markétka Zemanová. Já bych ty výsledky nejprve, kdyby to šlo, jenom vyvěsil, že by se na ně ty zabišti koupili. Oni si je zkontrolují, aby nebyl nějaký nonsense vytěsný, aby se to nekontrolovalo. Pojď! Pojď, tam volo! Nemáš číslo. Kategorie chlapci 10-11 let, třetí místo obsadil Matyáš Kurbel, druhé Vojta Pardo a vítěz kategorie Honza Kovák. Výborně! Výborně. Výborně. Kategorie děvčata 12-13 let. Třetí místo patří Martině Vařičkové, druhé místo Lucie Jelkové, výsledkou kategorie se stala Stella Jordalová. Ano. Výborně, výborně. Teď jich je příliš 38. Moc hezky jste běželi. Výborně. Já je mám, já ti dám. Kategorie hoši 12-13 let. Třetí místo patří Josefu Vaníčkovi. Druhé místo Ondřeji Hoškovi. A vítěz kategorie se stal Matěj Šimůr. Nosíme do rostlinkama, no, tam bude. Kategorie dívky 14-15 let. Třetí místo obsadila Nikola Holečková, druhé Daniela Karasová a první Terezie Placovková. Takže koukám, že... Výborně! Kategorie hoši 14-15 let. Třetí místo patří Jirkovi Pechovi, druhé místo Matěji Placovkovi a vítěz kategorie Matěj Šolc. Thank you.
pěkně. Výborně. Výborně. Tak prosím, sundejte čipy a čísla. Holky, sundejte čísla, prosím. Jirku 59. Já jo. Dobrý. Tam jsou zahodky, tam jsou zahodky. Děkuji. Tady pro vyhlašování jsou to ženy už. No, ne, ženy, dorostenky mám teda ty mladší. Ano. Dorostenky jsou vlastně 2-1, 2-2. 2-1, 2-2 jsou dorostenky a 2000 jsou ženy. Zápis se to má dobře. Tisícovka to jsou ženy a 2-1, 2-2. Výborně. Věku 60. Jo. Je to tak. Je to dobře. Dobrý den. Jo. Nebyla jistá, že to přežívá. Oni ty dva trojka radši trojka stáli, mě je běže předtím. Dva trojky by měly běžet těch 17. Jakoby nejstarší. Ano, a dva dvojka. A 2-2, 2-1 by měly být dorost. Přesně tak, ano. To napsala Jarka bez propozice. Ne, nenapsala. Já myslím, že tam napsala. Já si taky myslím, že ona to má. Že v těch propozicích jako by mohli běžet dva běhy. No. No, ona to má 2-3 to. Ona nepřehodila tu cíl. Já no, chmut. Výborně. 26-27 bude. Tak jak? 26-28 mám, zaokrouhleno nahoru. 26-27 teda, ale... Jedno. Já mám rychlou ruku. 27, pojď, zaber. Jaký má číslo, já ho nepřečtu. 26. 56, Steinberger. Výborně, skvělý. 26-55. Dobrý, já 26. Dobrý, bude to v tolerant. Bude náskup. Ono to první kolo je vlastně... Ne, já mám jenom číslo v startu. Kolo je kratší od tady nějakých... Ahoj, se stane. Kasalinka. Kaminaří. Hezký. Roman Bong. Výborně. Petr Schwarz, první junior. Paťo, proč to děláš takhle rychle běžet? Proč se na to nevykašle? To je kofra, ale... Výborně! Kolik bylo těch, co běželi jenom po jedno kolo? Já ne, no, 50, 60. Ale některý běží. Výborně.
37. Jinak povím, kolik to není. Skalička, 13, 14, 49 a druhý kol je kratší. 67 mám lidi. 67 kilo. Jasně. Hra držá. Výborně. Pěkně, pane Kylian, to je ono. Výborně. To je ono. Výborně. Nikdo by to dal. Pojď Martine, pojď. Skvělý. To ještě nevypadá, že dobře. Ale bacha, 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 bacha. Děkujeme. Bacha, 42 se napíše červená. 42 je červená. 80. 80. Takže ještě 48. Některý budou dvakrát. No, některý tam budou dvakrát. Já nebudu dvakrát. No já taky ne. Máš, nemáš ještě energie. To je ono. Ale bez toho, že jo. No to moče. Výborně.